Po několika magických sedmičkách se opět vracíme k nejpopulárnějšímu pořadu tohoto kanálu, tedy Potrově hodince. Název dnešního videa, jak už bývá u tady toho pořadu zvykem, kopíruje často kladenou otázku pod videí. A přesně tato otázka bývá i často výtka vůči logice lóru Harryho Pottera. Proč Harry neviděl té strály? Osobně si myslím, že to dokážu celkem dobře vysvětlit. Jde ale jen o můj pohled na věc a v tomto případě nečerpám z žádného zdroje, pouze z toho, co je napsáno v původních sedmi knihách a v učebnici Fantastická zvířata a kde je najít. Proto rovnou upozorňuji, že nemusím mít pravdu. Jde pouze o můj názor a teorii, která si ale myslím osobně, že správná je. Na začátek bychom si měli vysvětlit, co jsou vlastně testrálové zač. Patří mezi okřílené koně, do kterých zařazujeme dále například koně abraxaské, kteří táhnou kočár kouzelnické školy krásnohůlek. Testrálové působí, jako by byly jen kostry potažené kůží doplněné o křídla. Jsou to ale velmi mocní a vzácní tvorové. Jejich nejznámější vlastností rozhodně je, že je většina lidí není schopná vidět. Ukáží se jen tomu, kdo viděl a prožil něčí smrt. Právě to slovo prožil bude hrát v tomto videu velkou roli, ale nepředbíhejme. Testrálové nemají příliš dobrou pověst, obecně se věří, že nosí smůlu tomu, kdo je vidí. Je to ale jen báchorka. Naopak, jsou to velmi užitečná stvoření. Kromě toho, že jsou to skvělá tažná zvířata, mají neuvěřitelný orientační smysl a na slovo od vás dokáží dopravit téměř kamkoliv, pokud dovolí, abyste usedli na jejich hřbet. Největší jejich stádo v Británii má na starosti Hagrid a bradavice je používají k tažení cestovních kočárů, což na většinu studentů působí tak, že kočáry jedou sami. Najde se ale pár takových, kteří je viděli vždycky a o jejich existenci věděli. To je možná pro mě ta největší mezera v logice. Je totiž dost pravděpodobné, že by se o existenci jich někdo prostě dozvěděl. Jedině snad, že by vedení školy opravdu chtělo, aby lidé, co testrály viděli na první dobrou, o tom nikomu neříkali. Ovšem, reálně k tomu asi neexistuje důvod a tak tohle opravdu beru jako relativně velkou mezeru v logičnosti Harryho Pottera. Nicméně to, o čem budu mluvit dál, podle mě smysl dává. Harry si jich totiž poprvé všimne po svém příjezdu do pátého ročníku a původně si myslel, že přichází o rozum. Nikdo jiný z jeho přátel koně neviděl, až na Lenku Střelenku, se kterou se ten den seznámil. A přiznejme si to slyšet zrovna v ten den od ní, že koně vidí také, nebyla úplně útěcha. Harry navíc na testrály narážel v průběhu roku opakovaně. Nevěděl, jestli jsou jenom výtvor jeho představivosti, jestli nepřichází o rozum, nebo co se to sakra děje. Tyto pochyby pak utnul Hagrid. Ten se rozhodl testrály ukázat studentům ve své hodině péče o kouzelné tvory. No, ukázat. Doopravdy je v celé třídě děli jen tři lidé. Proč je ale neviděl Harry už dřív? Třeba hned při svém prvním ročníku v Bradavicích, nebo alespoň bezprostředně po Cedricově smrti. Podle všeho totiž nestačí smrt vidět nebo být v přítomnosti někoho, kdo zemřel, musíte něčí smrt prožít a přijat ji jako tvrdou realitu. Vezmeme to postupně. Harry pochopitelně jako dítě byl přítomen smrti svých rodičů a uvědomoval si později, že jsou mrtví. To si ovšem pravděpodobně nedokázal uvědomit v době, kdy tomu došlo. Přeci jen byl opravdu malé dítě a i když i takové samozřejmě emocionálně nějakým způsobem chápe, co se děje, rozhodně jeho mozek nebyl schopný pochopit celou vážnost situace. Neprošel si tak stádiem popírání události, smutku, truchlení a bral to prostě jako holý fakt, už od té doby, kam sahala jeho paměť, protože mu vždycky všichni říkali, že jeho rodiče jsou mrtví. Dále by mohl někdo namítnout, že Harry smrt viděl už na konci prvního dílu, to je ale opět jen filmový moment. V původním příběhu totiž Harry omdlí v momentě, kdy se podaří Brumbálovi dorazit na místo se zrcadlem a Harry ho od Quirrella odtrhne. Ten pak zemřel až v momentě, kdy ho opustila Voldemortova část duše, o čemž se Potter dozví až po třech dnech po probuzení na ošetřovně. Tuto skutečnost nijak extrémně neprožíval, protože byl soustředěný na záchranu kamene mudrců a na to, aby se pán zla nevrátil. Stejně tak zničení Vitaeálu ani mozkomorů v polibek nemůže být příčinou zviditelnění testrálu, jelikož nejde o smrt, ale jen zničení části nebo celé duše člověka. A jak to tedy bylo s Cedricem? Možná, že vy sami, stejně jako já, jste si smrtí nějaké blízké osoby prošli. Možná, že ne každý, ale já rozhodně ten den a i několik dalších jsem si prostě nepřipouštěl, že to je definitivní. Trvalo mu mnoho dnů, než smrt svého přítele opravdu přijal. Právě proto nemohl Harry testrály vidět při odjezdu z Bradavic a spatřil je až po svém návratu do pátého ročníku. Tedy, tak to aspoň vidím já.
jak už jsem říkal v úvodu, tohle je více či méně jen moje teorie, a tak je možné, že s ní nemusíte souhlasit a budu tak velmi rád za jakoukoliv konfrontaci dole v komentářích, při které si to třeba budeme moci vyjasnit. Jak už jsem říkal, nečerpal jsem z žádné internetové stránky, pouze z tištěného textu v knihách, a tak mi můžete třeba i poslat místo, kde bych se dočetl, že to třeba bylo jinak. Těším se na zajímavou diskuzi a doufám, že se uvidíme i u nějakého dalšího videa na tomto kanále.